Potom zaspívali chvalospěv a vyšli na Olivovou horu. Ježíš jim řekl, všichni se pohoršíte, nebo je psán, budu být pastýřem a ovce se rozprchnou, ale po svém vzkříšení vás předejdu do Galileje. Petr mu na to řekl, i kdyby se všichni pohoršili, já ne. Ježíš mu odpověděl, amen, pravím ti, že ty dnes této noci dříve, než koho dvakrát zakokrhá, třikrát mě zapřeš. Ale on ještě rozhodněji tvrdil, i kdyby měl jít s tebou na smrt, nezapřu tě. Stejně tak mluvili všichni. Zvanému Getsemani. Ježíš řekl učedníkům, poseďte tady, až se pomodlí. A vzal sebou Petra, Jakuba a Jana. A pak se ho zmocnila hrůza a úzkost. Řekl jí, má duše je smutná až k smrti. Zůstaňte zde a bděte. Trochu poodešel, padnul na zem a modlil se, aby ho, jestliže je to možné, minula ta hodina. Řekl, Abba, Otče, tobě je všechno možné. Odej mi ode mne tento kalich. Avšak ne, co já chci, ale co ty chceš. Potom se vrátil a našel je, jak spí. Řekl Petrovi, Šimone, spíš? To jsi nemohl ani jednu hodinu jít. Bděte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení. Duch je sice ochotný, ale tělo je slabé. A zas odešel a modlil se stejnými slovy. Znovu se vrátil a našel je spí. Protože se jim únavou zavírali oči, takže nevěděli, co mu půjde odpovědět. Přišel po třetí a řekl jim, jen spěte a odpočívejte ráno. Už dost. Přišla ta hodina. Teď bude syn člověka vydán do rukou hříšníků. Vstaňte, pojďme. Hle, tady je můj zrádce. Jeden z okolo stojících však vytasil meč
Udeřil veleknězova služebníka a utěl mu ucho. Ježíš jim řekl: Jako na zločince jste vytáhli s meči a kýjí, abyste mě zatkli. Býval jsem den co den u vás v chrámě a učil a nezmocnili jste se mi. Ale museli se splnit výroky písma. Toho všichni opustili a utekli. Jeden jinok šel za ním, měl pouze lněné plátno, přehozené přes holé tělo. I toho se chtěli zmocnit, ale on jim nechal plátno v rukou a utekl na ním. Ježíš je odvedli k velekněze. Tam se shromáždili velekněží, starší a učitelé zákonu. Petr šel s povzdáním za ním až dovnitř, do veleknězova dvora, sedl si mezi služebníky k ohni a ohříval se. Velekněží a celá velerada hledali nějaké svědectví proti Ježíšovi, aby ho mohli odsoudit k smrti, ale nenacházeli. Mnozí sice proti němu živě vypovídali, ale jejich výpovědi nebyly shodné. Někteří pak vystoupili a živě proti němu vypovídali. My jsme ho slyšeli, jak říkal: Já zbořím tento chrám, udělaný rukama, a ve třech dnech vystavím jiný, rukama neudělaný. Ale ani v této věci nebylo jejich svědectví shodné. Tu povstal velekněz, postavil se doprostřed a zeptal se Ježíše: Ty jsi Mesiáš, syn požehnaného? Ježíš odpověděl: Já jsem. A uvidíte si na člověka, jak sedí po pravici všemohoucího a jak přichází v nebeských oblacích. Tu roztrhl velekněz své roucho a prohlásil: Nač ještě potřebujeme svědky? Právě jste slyšeli rouhání. Co o tom soudíte? Oni všichni prohlásili, že je hoden smrti. Někteří na něho začali plivat, zahalovali mu tvář, tloukli ho pěstmi a říkali mu: Ukaž, že jsi prorok. Také služebníci se na něho pustili a byli mu. Petr byl dole na dvoře a přišla tam jedna z veleknězových služeb. Když uviděla Petra, jak se ohřívá, podívala se na něj a řekla: Ty jsi také byl s tím nazareckým Ježíšem. Ale on zapřel: Nevím, ani nerozumím, co povídáš.